8 ráno, sparing. Tady asi 8.20, pane Radim. Máme tady sraz s Danem, dáme sparing, první dneška. A v 11.30 pak? V 11.30 pak máme první trénink v Laně. Teď jsem si vzal tenhle ten batík. Půlhodinový 16 kol. Hele, je to prostě musí se přikeznat, že jo, lehko. Jak to je, těžko na bojišti. Nevím, jak to je. Třeba půl hodiny 12, ale se mu bude docela těžký. Si člověka to trošku spáchne. Teď jdem na snídaně a na další trénink. Dobře, tak příště. Rános, rychlá snídaně a směr Lana. Čtvrt na 12, tamhle je Lana. Dominik zaplatí parkování, jdeme na trénink první dneška. Vyrážíme do Lucky Burgers, kde budeme natáčet nějaký TikToky, domluvíme strategii na další natáčení a pak jedeme do Gutovku na podcast Elizabeth Kopeckou. Podcast začíná ve 14.30, je 13.07, takhle většinou funguje náš den. Máme všechno narvaný prostě do těch 7-6 hodin, kdy jsme schopni něco dělat a pak jenom stříháme. Because it has the impact of the unequivocal. Největší problém je vždycky vybrat jídlo. A jsme po schůzce v Loki. Vždycky Loki. Let's go. My děkujeme. 14.12, ve 14.30 začíná podcast. Máme 18 minut na to se dostat se z Petřína do Strašně. Čtyři minuty zpoždění, ještě docela fajn. Tady pot mám, jdem na podcast. 4 hodiny odpoledne, přesně 20 minut před mým oblíbeným časem a jsme po podcastu. Děkujeme Elizabeth za přijetí pozvání, užili jsme si to, myslím si, že zatím jeden z těch nejvtipnějších podcastů, který jsme tady na Gutovce dělali. A já se teďko zbalím, dám si tady malý pivo, pojedu domů, pojedu editovat a pojedu dodělat a naplánovat novou na zítra. Takhle nějak vypadá můj den. No. 16.40, ještě jsem si přihazoval soubory. A dojednávali jsme schůzky a strategie na příště. Odjíždím home editovat. Takhle pak většinou trávím zbytek dne. Čistě si napíšu všechny věci, které potřebuji zeditovat. Snažím se vyhnout tomu, když tady jezdí vlaky, abych něco natáčel. A okolo 7-8 se snažím, abych už přestal pracovat a šel si prostě jenom lehnout, abych vypnul mozek na chvilku. Ale furt mi to nejde, pořád jsem stejně na mobilu a pořád stejně něco řeším.